Takže mě třeba zajímá, co si myslíš o tom, nebo celkově, jako co si myslíš, že jakoby takový ten společenský problém, proč lidi nejsou vlastně spokojení, nebo nejsou sami sobou. Já nevím. Proč si myslíš, že to tak je? To musí jít a vědět, já nevím. To je, asi každý má trochu jiný důvod. Pokud jsi odvedena od sebe sama. Ty jsi jako by poradil, jakože prostě... Já bych nikomu nic neradil. Proč? Já nechcem o to, abych radil nikomu. To jako radit, já můžu radit. A komu? Já nevím komu. Když se se mnou někdo povídá, tak si můžem povídat. Ale jako radit nějaký takový ty univerzální rady, to ať si otevřou nějaký takový ty rádce. Oni se to dočtou, tam je půda rád. No. Já to... Ale tak jako jasně, ale tak prostě lidi se pořád přežijou, jo, protože to... Tak si tím poradit si nepřežijou, no. A to sami se mnou. No ne, tak asi bych jim řekl, ta vibrace, kterou vy sebe sama zapínáte, protože restáte, nebo si stěžujete, tak vyplňujete svoje buňky, vodu v buňkách, informační pole, reptání. Toto reptání se stává vaší vibrací. Tak potom se zabývejte myšlenkou, zda chcete žít v té vibraci toho reptání. Jestli vás to baví, no tak v tom žijte. Jestli vás to nebaví, no tak to opustíte. Na to ta rada je vždycky jednoduchá. To je jedna rada, kterou když si, ta historka, jak přijde ten šlapík za tím nějakým šamanem a něco mu vykládá, jaký má problémy a co právě kdo dělá blbě a kde sousedí a tamhle, že ono ho to rozčiluje a ten šaman říká, tak se změníte. No, to je ta rada. Tak se změníte. Když vám to nevyhovuje, změníte.